Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Ben a Ed. Máme tady třetí epizodu, opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu těch předchozích a zjistil jsem jednu docela dost příjemnou věc, a to sice takovou, že pro tyhle ty konkrétní levely sice potřebujete ty plechovky se žrádlem pro Dinky Dýho, ale to jsou vlastně jenom ty bonusové levely, čili celou tu hru můžeme bez problému dohrát a ty plechovky vlastně získat až třeba později, aby se nám zpřístupnily všechny ty bonusové levely, a s tím, že tadyhle ten bonusový level se mi moc nelíbil, kdy tam musíte prostě trefovat ty tyče, abyste se nerozpadli jak kus hovna. Já to jdu ještě jednou zkusit, musíme to ještě vyzkoušet. A já si myslím, že to zvládneme. Protože mělo by to být tak, že vy vlastně, jakmile prolítnete dvě patra za sebou, bez toho, abyste trefili tyč, tak se rozjebete. Takže, momentíček. Dobrý, kurva. Au, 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 jsme v píči, jo, jsme v píči. Počkej, ještě furt padáme. Ještě furt padá, ale no tak, mohl jsem třeba spadnout na nějaký. Jo, myslím, že i když padáte, tak si můžete vzít hlavu. A mohli bychom hodit, teď už nemůžu hodit hlavou. Teď už rozhodně nemůžu hodit hlavou. Ne, tohle to mi prostě nepůjde, na tohle to seru. Dobře, zkusili jsme to. Každopádně chápete, o co tam jde, ale já tady vážně nemám čas, nebo respektive nemám ani chuť na to, abych tu zkoušel pořád dokola tadyhle ten stupidní level. Místo toho si dáme něco, kde doopravdy můžu nějakým způsobem kontrolovat, jestli to zvládnu nebo ne. Takže... Psychopath, Moonshine Dead Zone, to zní skvěle. Protože to tady dost možná bude ještě co to kurva je? Ready for the ride of your life, kid? Jsi připravený na jízdu tvýho života? Dítě? No ty vole, jako hele, upřímně, kdybych viděl houpacího koníka, který ho můžete bičovat, to vypadá jako něco, co najdete u mámy ve skříni, to vlevo, mimochodem ten bičík, pokud je s vaším fotříkem na BDSM-ko a ten ksicht vepředu, to by mě kurva dráp poznamenalo do konce života. Candy Fun Toys, tyvo, kdo tohle to vyrábí a v jakém světě, co máme tady? Candy Me! Yeah. A dokonce teďko nově, o 10% míň chemického odpadu. Babišovy uzeniny. Každopádně, tady je spousta tady z těch reklam, ty jsou vážně dobrý. Tady tu creepy holčičku vlevo jsme už viděli. Ko máme tady Candy Beer. Ano, jistě, Pivson pro každýho, speciálně pro tlustý opuštěný chlapy. Samozřejmě. Na tohle to už se nebudu znova dívat, protože ta holčička... Tak, každopádně. Tady máme, jo, jasně, samozřejmě, jsou Johnovy klobásky, jo, ochutnej to sladký strejdovo masíčko, a taky, tady máme, stay in the light, dobře, takže musíme zůstat ve světle, jinak budeme mít problém, ha, dobře, to by mělo být celkem v pohodě, jestli tohle o tomhle tom je celý ten, do píče, okej, tak jo, jakmile se hneme jenom o kousíček, moment, to je checkpoint až tady, budeme muset běžet celou tuhle tu cestu po každý, co to poseru. Tady se někdo naběhá dneska, tady se někdo naběhá, každopádně jedem. Jo, takže jakmile jste jenom kousíčkem mimo tady tu osvětlenou zónu, no tak je to rypec. Dobře, okej, to je pěkný vědět. Co, jak to mám vzít? Na tam budu asi muset hodit hlavu a pak se nechat zabít jenom, wow, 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 wow! Dobrý, jenom kvůli, ne, prosím, ne, prosím, ne, yes, checkpoint, pojď mi, hehehe, dobrý, jsme tam. Kurva, to bylo těsný. Do pič! Hehe, zasrané! No to hnedka pokračuje. Jedem. Tohle je ale docela pěkný, musím říct. Tohle je dobrý nápad. Kurva drát. Tohle to není ani trochu dobrý nápad. Řeknu dobrý nápad, když mě tady gigantická čepel rozmrdá. Tak, teď už na mě nedosáhne. Hi, to je skoro, fakt že jo, kdybych nevyskočil, jak jsem pěkně v hajzlu. Veme, kurva, těsný jako svi... Ale no tak, tohle to už není fér. To ještě dáme. Ještě dáme s hlavou. Hej, ne, jo! Dobrý, teď mě můžeš zajebat už. Jdeme dolů, potřebuju zbytek svýho těla. Kde to kurva jsem? Moment. Opatrně. Tyhle, tohle je divný. Proč mám takový pocit, že z ničeho nic se tady najednou objeví čepel a já přijdu o nohy a o ruce? Kurva drát. Hezky v klidu. Tohle je vážně divný level, ale líbí se mi, že je drasticky jinačí od těch ostatních. Že to je taková jako příjemná změna. Tady je cesta i vlevo. Plechovky. Máme zatím jenom 4 z 27. Tady asi to bude jako docela celkem
velký bludiště, jak na to koukám. Omlouvám se, pokud teďko nic moc nevidíte, kromě těch svítících kostek, ale to je tak trošku pointa tady letý. Ha! Ty vole, tam to skončilo už, vy čuráci, jste mě dobře nabejtili, jdu zpátky. Mrdám to tady. Já nevím, kudy mám jít upřímně, zkusíme to tady. Vypadá, že to je nejblíž v bezpečný zóně. Ale tohle to byl dick move jak prase! Ty vole, tam už byly vidět ty kostky. A na poslední chvíli, tam jedna jediná chyběla na té ploše. Kurvy jedny. Dobře. Dobrý. Tak. No tak. Hezky v klidu. Tak, tady to někde bude. Jo, tudy ma to půjde. Doufám teda. Možná ne. Já už vážně chci k tomu skurvenému checkpointu, prosím. Teda checkpoint. Já bych tam chtěl doskočit, ale kdo ví, jak to dopadne, že jo? Ah! Máme to. Tady jsou ještě, tady jsou plechovky. Dobrý, taky máme. Dobrý je, že se dá takhle přeskakovat, když už to vidíte tady s tím osvětlením. Tak, checkpoint je... Ale to prdele, vole. Dobrý, už můžem. Světlo, prosím, kameramane. Jasně, samozřejmě. Wow, pejskové se kou... Ale do píče. No tak! Člověk tady jenom chce trošku těch plechovek. Dobrý, tak to jsem tady nesebral, to jsem fakt genius. Dobrý. Přeskakuj, čokle, přeskakuj. Ty vole, tohle je fakt překážková dráha za všechny prachy. Co? Tam nebyly plechovky za těma bednama, myslím, že tam byly. Si říkám, jaký si tam vezmu šťam na tej snack. Teďko beru tyhle. Mám je. To se počítá, že jo? Jakmile je seberu, tak jsou moje. To, že mě to zabije, to už nikoho moc neza... Prdele, vole, moc dopředu. Tak, uděláme ještě nějaký kot, mohli, moment, můžu skrz ty bedny udělat kotrmelec, jenom čistě, jenom otázka. Skrze tohle rozhodně ne, ale skrze ty bedny? Ne, taky ne, aha, do piče. Ty vole, tenhle level se mi líbí, protože mě sere na, úplně, jako sere mě jinačím způsobem, než ty předchozí levely. A to je vždycky něco, co jako dokážu ocenit, když vás ta hra vždycky nasere trošku jinačím způsobem. Protože když už vás má mrdat, tak ať to stojí za to. Wow! Teď jsem udělal dobrou otočku, která mě málem kurva zabila. Tak. Dobrý, už jsme u checkpointu. Teďko to neposer. Ty vole, já myslel, že už to nedoskočím. To by mě už odjebalo. Tak. Musíme odhadnout, kam to přesně půjde, to světlo. Dobrý, což je kurva. Dobrý. Kam se zase pohybuješ, ty svině, jedna svítivá? Máme. Tenhle level, to je fakt, ty vole, jinačí číslo. To je jinačí číslo, kam jdeš? Okej, no jasně, že jo, samozřejmě. Ty vole, nemůže jít prostě rovnou cestou k checkpointu, to by bylo moc jednoduchý. To by bylo moc jednoduchý, kdybychom prostě jenom šli k tomu zasranému checkpointu. To světlo musí doslova jít tou nejvíc kreténskou cestou ze všech. Ale do píče zasrané! Tak. Vole, šlechtí čurácký level tohle. Opravdu, radši bych si cpal hřebíky do hřiti, než hrál tadyhle tu sračku. Tak pojď. Fakt že jo, ty vole, tohle je level za všechny prachy. Takovej ten vomrdej se sám na 100 způsobů. Kam to světlo asi tak půjde, ha? Kam to světlo asi tak... Kurva vole, to bylo těsný. Tady jsem leteď, dobrý. Ale ty vole, to je taková mrtka. Vy musíte být jakože nejblíž tomu kraji, který se samozřejmě pohybuje dopředu, jenže jak to neustále mění směr, tak to vážně kvůli tomu není zrovna tolik jednoduchý. Speciálně když vy ani nevidíte, na kterou kostku přesně se to nalije, protože ty kostky mají samozřejmě mezi sebou určitý škvíry, kde to nevidíte, to světlo. Tak, dobrý, tady teď doleva, že jo? Jakože úplně doleva. Teďko tady, na tu červenou zpátky. Jako když tohle to budete dělat nějakou dobu, jak si to pravděpodobně zapamatujete, takže jinak to ani asi tady nepůjde. Ty vole, jsme skoro na konci. Jenže to si myslíte, že jste skoro na konci. Do té doby, než ta hra řekne, já ještě to vezmeme přes kostku tady a kostku tamhle, protože na sersi proto. Ty vole, cože? Aha. Dobrý. Hej, ty vole, teď nedělej dick move. Yes! Už jsem čekal, úplně jsem čekal, že to zatočí doprava. A půjdeme ještě tou cestou vpravo. A, výborně, kivadla, ty mám rád.
Doufám, že mě žádný netre... O, jasně, samozřejmě, nože do toho. Výborná kombinace, moje oblíbená. Mhm, jasně. Čule. Tady vás ani ty, tady vás jako to, že si dokážete odříznout ruce nebo nohy, to vás tady moc nezachrání, protože ta skurvená... Hej, tohle je taková mrtka! Ta skurvená hra vás dodělá. I když vás to podřízne pěkně, tak vás to pak ještě šťavnatě dodělá, samozřejmě. Pojď. Kam jde to světlo skurvený? Dobrý, dobrý, to stíhám, to mě neřízne. Další čepel tady, tak pojď. Ale ty vole! A tohle je zase tyhle potrestání za to, když čekáte. Víte, co by bylo ještě super? Kdyby se to světlo, kdyby se vlastně ten kruh toho světla začal zužovat. To už by bylo něco, z čeho bych si regulérně zesral gatě. Tak. Dobrý. Ta klidná hudba, jaká do toho hraje. Pijánko tady, úplně jak z La La Landu. No dobré, dobré, dobré. Tady někde bylo kývadlo, že jo? Okej, máme ho. Jej, konzervy. Cože? Dobrý, vyhnuli jsme se dalšímu. Checkpoint je blízko. Krátce nesmím nechat se sekat. Skákej, teď. Aha, hm, tak dobré. Pojď, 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 prosím. Jo, jo, jo. Fuck je, ještě jsme minulej další to. Nádi do píče. Ještě jsme minulej další to kývadlo. Kam teď? No to si ze mě děláš prdel, ne? Další kostky. Fuck yes, prosím. Hej, teďko mi to přijde, že je to ne, dobrý. Jsem si myslel, že je to menší. Ono to jenom vypadá, že to je menší, ale klidně by mohlo být. Už tam skoro jsme. Už vidím cíl. Máme hodně plechovek, to je dobrý. Se můžeme vrátit možná brzo k tomu bonusovým. Pojď, pojď. Ty kráso. Tohle bylo, musím říct, fakt dobře udělaný. Jakože... Tohle mě vytáčelo, ale docela pěkně vytáčelo. Tohle bylo příjemné překvapení. Čekal jsem, že tady bude zase hromada čepelí, tady těch posraných kivadel a všech těle těch sraček, OK, ale tohle bylo příjemné zpestření s tím světlem. Hodně pěkný level, palec nahoru. Co tady máme dál? Jistě, že jo, lasery, vole. Cut, laser, cut. Jak jinak? Samozřejmě, že musí být tu lasery, protože v Black Hole jsou lasery, ve hrách, kde prostě jsou překážky a má vás něco rozkrájet, tak dřív nebo později z čepele přestanou stačit. Protože čepele se můžou pohybovat jenom tak nějak dokola a podobně, ale lasery. O, lasery se můžou pohybovat jakkoliv kurva chcete. A hej, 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 hej. Ten soundtrack do toho, to není vůbec špatný. Čupko skurvená. Mimochodem, já myslím, že když si uříznete něco, tak se s tím ještě pak můžete spojit, nebo ne? Ukáž? Jo, jasně, ale získáte... Já myslím, jakoby, že nejenom to tělo, tou hlavou si můžete připojit tělo, a myslím, že si můžete připojit i ruce a nohy, nebo něco takového. Jste psali v komentářích, já to chci vyzkoušet. Jo, když mi odejde ruka, když bych se k ní vrátil, můžu si ji připojit? Ne, ruku si nemůžu připojit. Ale s tou hlavou si můžu připojit tělo, samozřejmě. Akorát, že to jsem nějak extra nevyužíval. Kurva. Laser drone, vole. Paráda. Lasery. Jaká mám rád, laser game. Tak, pojď. Počkáme chvilku. A ten soundtrack to tady zachraňuje, takovej mám rád. Cítím z toho ty osmdesátky. Do piče, vole, no, tak teď už z toho necítím nic. Ale hej, máme konzervu. To je zase super úzká lávka. Na který jsou ještě k tomu lasery, aby se neřeklo. Je takový to na dvakrát. Dobrý, to byla jenom ruka, to je v pohodě, kdo potřebuje ruce? Kdo vůbec potřebuje ruce v roce 2017? Stejně jsou všichni youtubeři, kdo by chtěl makat rukama, že jo? Tak, paráda, čekuje tam. Aha, já nemám ani jednu ruku už. To je zjištění za všechny prachy. Dobrý, ty skurvy synu! Nebyl tam vůbec vidět ten posraný laser. A když k němu doběhnu, co to udělá? Uřízne mi to péro. Dale do kundy skurvený, jak je možný, že mě to takhle pořeže? Dobrý, mám ještě jednu nohu. S jednou nohou se špatně skáče. Jdi do prdele s tím, to je kurva otravný. Ty vole! Tady ty posraný lasery. Jo. Přepne se to na ten spodní laser tady, nebo ne? Wow! Přepne, vole, ne, že ne? No, to byla ruka, to je v klidu, tu nepotřebuju. Kde jsou ty lasery? Já tomuhle nevěřím, kde jsou ty skurvený lasery? Checkpoint.
Konzervy, jej! To bylo lehký je získat, jsem myslel, že mě to rozšlehá. Ono nic. No tak. Hehe, do prdele. Dobrý. V pohodě. Ještě pořád se můžem vrátit. Woo! To jste nečekali, že jo, zmrdí. Jo, tohle to jsem zase nečekal, já beru. Ale teďko jsem si jako opravdu, teď jsem si nadběhl, doslova. Momentík. Tak, moje nohy. Oh, mám obě dvě pořád, fuck yeah, mami. Obě dvě nohy. Mě pojeb do nohy, doslova. Tak. Pojď, pojď. Jen pojď, ty čuráku. Ty vole, až tohle to dokončí. Až tohle to dokončím. Já jsem omylem si třísknul s myší. Já jsem totiž jí pořád držel v ruce, tu myš, abych tady, protože potřebujete myš na to, abyste ovládali kameru. Asi jako není to úplně nutný, ale já ji stejně používám, hej. Ale já vždycky si chci třísknout do stolu, protože to udělá moc pěkný zvuk a trošku se vám uleví, samozřejmě. Kurva! Ale místo toho jsem třísknul do stolu ještě s tou myší v ruce. Jole, já nechci kupovat novou myš. To jsou drahý myš. Tak, počkej. Potřebuji to promyslet trošku. I s jednou nohou to dokážu doskákat, jak nic. Ty vole, děláš si ze mě kozy, ty malomocnej zmrde! Paráda, už teď zas nemám jednu. Vole, tohle to už není pravda to. Tady to ještě zvládnem furt. Dobře, teď už to nezvládneme. Možná, že kdybych si nechal odříznout obě dvě nohy, zůstaly by mi jenom ruce, tak bych potom mohl vyskákat absolutně luxusně nahoru. Dobrý, to byla jedna ruka. Hej! Já většinu, nebo takhle polovinu těch smrtí, tady mám kvůli těm laserům, ale opravdu, ale polovinu smrtí tady mám taky kvůli tomu, že jsem debil a vždycky přeběhnu z toho okraje. Tak, hele, musíme to vzít trošku pomalej, ty lasery. Ono to na ně funguje docela dobře. Když se podíváte, kudy ma oni řežou, jo, a když potom víte, kudy ma řežou, tak už je to docela jednoduchý je proběhnout. A plus samozřejmě ještě by bylo dobrý proskočit tu plošinku. Tak. Vypadá dobře. Co to je kurva drak? Ha? Co se odemknulo? Asi tady dole cesta, předpokládám, že jo? Jo, jasně, že jo, tady dole je cesta, takže ten checkpoint využijeme. To je otázka, chceme doleva nebo doprava? Takhle velký rozhodnutí. Dobře, vezmeme to vpravo. Jsem pravák, zkusíme to vpravo. Mrdáme to, jdeme doleva, tady to stojí za hovno. Vlevo to vypadá mnohem líp, koukejte na to, žádný lasery, to je pohodička. Jasně, fuck you very much, doleva nemůžeme jít, ledaže. Tohle to nedoskočíme. Tohle to byl pěkně mrzácký skok, já vím, to byl fakt na píču skok, ale stejně. Ledaže. Moment, mám nápad. Ty vole, do prdele, kdo dělá mezeru, kurva, tady před tím startem. Mám tam bezva nápad, okej. Okay? Těsně. To zvládneš, hodíme tam tu hlavu, budeme to mít ready. To je čupka, vole! Proč se vždycky musí odrazit od toho? Počkej, já to... Hodíme to trošku víc doleva, aby se to neodrazilo od těch dveří. Aha! Tam je i tady ten problém. Oni tím říct, že jsou jenom ze dvou stran. To je čurácký move. Musíme to hodit fakt dobře. Je to doma! To si ze mě děláš! Tak ale, tak teď jsem... Okej, okay, dobrý, už známe postup, je to v klidu. To v klidu, žádný nervy. Žádný nervy. Brzdí, brzdí, brzdí. Pojď. No tak. No tak! Já nemůžu... Jsme tam? Dobrý, jsme tam. Tak, můžem? Můžem tam jít, že jo? Jo, je to otevřený. To je paráda. Tak, a tady už je další checkpoint. To je dobrý. Akorát, že to je moc jednoduchý. Zkusíme to ještě i tady vpravo. Jo, tady vpravo to můžete oběhnout a skočíte do té klece. Čili tady jsou dvě cesty k tomu. Ale tady jsou konzervy. Musíme zkusit i tady ty lasery. Dobré. Aha, to byla moje ruka. To je v pohodě. Ruce jsou v klídu. Wow, takovej oběh tady. A ježiši. Skoro nehybou ty lasery, ale to je schválně, aby vás to vydeptalo.
Já jsem kretén vyjebaný. Takovej špatný timing. Okay, ještě jeden pokus, jestli to teďko nedám, tak na to seru a jdu doleva, když už to tam mám odemknutý mým super přesným hodem. Tak, vždycky tady. Oh, wow, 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 wow! To je ještě v klidu. To je ještě v klidu. S tím se dá pracovat. Já si tam udělám takový hodiny tam hodím, nebo ne úplně hodiny, ale ty vole, když chci udělat tu zatáčku, tak to prostě přeženu. Seru na to, jdeme doleva. Koho zajímají nějaký bonusový konzervy na lamácký bonusový levely. Já jsem kretén. To je pro mě jsou problém už jenom ty úzký cesty, tady ani nejde tolik o ty samotný lasery, ty cesty stačej. Tak, jasně, skvělý, to se mi bude líbit. Zdíláš kozy ze mě, ne? Moment, já chci tady leto. Dobrý. Ale do prdele. Počkej, to dáme. S tím jste nepočítali, že jo, trapáci. Aha, oni s tím počítali, tady je spodní laser. Ho, stejně s tím nepočítali. Dobrý. Tak, ještě mi pojď. Dobře. Ty vole, co děláš? Ty proč to... No konečně, ono se to občas zasekne. Tak. Jdeme na to, wow, a jo, jasně, laser, který se okamžitě vrátí, kliše. Šupko, tak, pohoda, ty vole, tyhle ty úzký cestičky, do toho ty skurvený lasery, to je ty vole, opravdu, návod na to, jak mě triggernout v kostce. Dobrý, to přeskáčeme, pohoda. Jste nečekali, teďko jste odemknuli moji finální formu, když si nechám odříznout nohy, tak jsem pak ještě lepší, no dobře, takhle úplně ne. Tak, pojď, vem mi nohy. Leč mé tělo spoutané. Moment, tak stávej vole, co děláš? To jenom kvůli tomu, že mu visí hlava dolů? Takhle, no dobře, necháme si nohy. Nenecháme si nohy, jak to tak vypadá? Dobře, jdeme na to, tak pojď. To je vždycky také do účka, pak se to vrací, chápu. Pojď. Dobrý, máme. Co ti jebe, ty jsou dva lasery. Parádička. Celý žhavej. No, já jsem věděl, že na mě vyjedeš, ty čupko. Wow. Moment, tady ještě někde byly lasery. Nevím, kde jsou, ale jsem rád, že jsem na konci. Yes! Je to doma. Tohle lasery byly docela dost velká prdel, kurňa. Jsem si užil. Jako teda to světlo bylo možná o trošku lepší, ale lasery jako tady prakticky nemůžete pokazit moc věcí. Ježiši. Ty vole, vidím jámu, ve který to svítí a jsou tam lasery úplně všude, no tohle to bude skvělý. Takže my budeme proskakovat skrz, aby nás to neseřezalo a ještě budeme trefovat plošinky. Úchvatný. To je skvělý, ale samozřejmě to dáme až v příští epizodě, protože moje nervy mají určitý, co tady máme novýho, novou challenge? Skyscraper Terror. To je Skyscraper. Mrakodrapový teror? Ty vole, cože? To je sakra za mapu. Aha. No, tak to je. Jo, okej, dobře, jasně. Takže tohle to je... Tady musíte mít co největší score s tím, jako jak daleko doskáčete, nebo kolik platform naskáčete. S tím, že oni se hejbou. Já teda nedokážu přeskočit ani tu první, protože jsou daleko. Ty vole, to je pičárna, ty platformy jsou malý na to, abyste se pořádně rozeběhnuli. A ne, dobrý, už to jde. To je sračka. Na tohle nemám nervy, OK, challenge je fuck off. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno pro dnešní epizodu, doufám, že jste si užili lasery a trošku toho, no, předtím nás zabíjeli taky lasery, ale jenom když jsme byli mimo taneční parket, mimo ten spotlight, mimo světlo. Nicméně tyhle dva levely byly fakt super, ty jsem si užil, trošku toho rage samozřejmě, ale jde to zatím hodně pěkně a užívám si tu hru, nesere mě to úplně tak moc, že bych tady u toho musel třískat totálně s něčím, kromě svojí myši. Každopádně uvidíme se samozřejmě u další epizody, děkuju moc za vaši skvělou podporu, v popisku pod videem je odkaz na český herní obchod XZone, tam můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PCčko, tak na konzole, já mám vždycky pár % provizi a vy samozřejmě nic navíc neplatíte, takže děkuju moc. Je v popisku i odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trika, mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe. A nesmí chybět i odkaz na facebookovou stránku pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní večerní
streamy, většinou tak v 8 začínají. Díky dámy a páni, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a do další části nazdar.